vypadá to fakt hnusně. Jedem na to. Jak už jste mohli vidět v ukázce, tak dneska to bude opět nabité video. Lorde! Pozval jsem si na tohle video svoji krásnou přítelkyni Ivanku, chytrou, milou a soutěživou, takže tak, stejně jako já. Každopádně, my se můžeme rovnou vrhnout na první challenge, máme tady psané, nevím, jestli ho vidíte, ale stojí mezi náma teď, ale to je jedno, v pozoru, dobrý. A my se rovnou můžeme vrhnout na první challenge, kterou bude skořice challenge. Ivča mi o ní říkala, že je pro ní strašně easy, tak jsem extrémně překvapený, protože já už jsem to jednou zkoušel a vím, že to podle mě nejde spolknout. Ivča říká, že to spolkne, uvidíme, kde je pravda. Myslím si, že jsem spolkla už jiný věci horší. Takže my se vrhneme na naši první výzvu. Jdem na to? 3, 2, 1, teď. Ej, mě se ze všeho nadavuje, já to nechápu. Hej, ty jsi nerozesmál, tak jak to zje. Jdeme na druhou výzvu, on tady nemůže mluvit, takže jdem na to. Takže další challenge je tady Sprite, banán. Musíte rychle sníst banán a na to vlastně to zapít hned touhle plechovkou Spriteu a mělo by vám to udělat bublaninu v břichu. Vybublat. Mělo by vám to udělat nějaký špatný stav, tak jsem zvědavý na to. Já jsem to rychle sníst? Jo. Že to bude ledové, to nesmí, mě prasknou zuby. Prostě to yes. Let's go, startujeme teď. A jak jako rychle? Normálně dostaneš rychlo. Dobrý banán, že? To musím celý vypít? Jo. Jsem v půlce. Omlouvám se. Ale zatím nic necítím. Lepší, jak 10 doktorů. Zatím právě dobrý docela. Tupění. To bude úplně nereálný. To jsou ty bublinky. Dobré, já mám vypito, mám dojezeno easy a nic mi to neudělalo, jenom mě to hodně nadýmalo. Jak to piješ, jestli tady ty challenge budou do zítra jako. Hej ty vole, ale už mi to začíná. Mám také křeče jakoby, ale beze strany, úplně dneska dole. jsem uklízá koupelnu, jo? No tak Ivče to asi něco dělá. Popiš to. Co ti to dělá jako? Drž hubu chvíli. Furt se nedopila, jo? Hej, to už je na jeden lok. Ne, tak to dej na jeden lok, pak už se můžeme bavit, dát pauzu. Jo, budeš blít? To tam nemůžete dávat, jako já musím pak slečnout. Ivča, Fiona. Ne, dělám srandu, dopij to. Jo, nechaj mi na to furt. Dělej. Let's go. Dopij to snězeno. Mně to nic neudělalo. Hej, teď jsem mi ulevil, jak jsem si no tak jak jsem si... A udělalo ti to něco? Ne, to jako jen takhle asi ne, já jsem byla jako hodně z těch bublinek. Jako z bublinek jsem byl akorát nadýmaný, dostal jsem takové jako rychle křeče, ale to bylo podle mě z těch bublinek, jakože nevím k čemu tady tohle je, takže v klidu jako. Jdem na další challenge. Další věc je mixer challenge. A bylo to vždycky, že si dva losovali suroviny a z toho si pak umixovali koktejl a museli ho vypít. Mám tady nachystané ingredience, tady v tom kalíšku. Chci začínat? Tak jo. Tak pojďme. Pořádně to prošmátrej. Pořádně. A pojďme na to. Jablko! Jablko! Easy. Dobrý. Vejce. Jablko a vejce. Jaj, to zase. Pivo. Ketchup. Tatarka. A gumoví medvídci. Poslední. Každý poslední ingredience. Rajče. Ale to je jedno, když už to je ketchup. Jako jo, no. Ale tak to rajče, přece tam budou kusy toho rajče. Med. A zalejem si to pěkně medem. A teď se pojďme společně vrhnout na to, jak to rozmixujeme. Ingredience nachystané a pojďme se vrhnout na to, je tam pěkně naházet, pak si to zamixujeme. Jo, hoď tam rajčata, bum, rajčata tam máme. Mám tam všechny ty medvídky? Jo. Tak jo. Pořádně tam vysypem ty medvídky. Bez toho obalu, jo? Jo, medvídci tam jsou, let's go. Jablíčka taky.
vejce. Vaření bez vajíčka je jako kdybyste ani nevařili. Hej, to vypadá nechutně. Ketchup. Dobrý, ne? Tyjo, tolik? Hej, málem jsi to rozbil. Co děláš, tolik ne? Ty jsi blázen. Počkej, no. Jo, ještě tam dej pěkně, dáme tam medíček. A na závěr si to zalijem pěkně pivíčkem. No, to stačí. Hej, jako jestli to vypijem, tak Já mám to vypiju, frajeři. ty to nevypiješ, já to vypiju. Zaliju to pivem. Dobrý, ne? Fuj, Ty vole, to ještě vypadá. tam dej. Ne, takhle Jo, dobrý. tak pocať. Tam bude šťávy víc. Ne, nech to, věř mi. Dobrý, takhle. Ugh. My jsme ready. Plave to tam jakože extrémně, vypadá to fakt hnusně. Už teď mě z toho nablítí. Dobrý. Tak my to jdeme umixovat, za chvilku jsme zpátky. Máme umixováno, stalo se z toho, jakože takhle na oko to vypadá docela hezky, bych řekl. Vypadá to jak jahodový milkshake. Jo, akorát asi nebude chutnat jak jádový milkshake. No nic, znali. Kolik? Ne, nemusíš to víc celý. Plnou. Ne, plnou ne. Vypijem plno. Lásko, já budu rád, jestli to polknu jednou. Honzo, tak Fakt. trošku toto je challenge, jakože si umixuješ něco a pak to ani nemusíš Dobře, pít. dobře, no, tak ne, ale ne plnou, dej půlku. Dobrý. Není půlka. Takhle je půlka. Takhle tak. Já si to naliju sám. Já ti to naliju. Nebudeš mi to lít. Udělám to stejně, jak mám dělat. Dobrý, máš stejně. Já to budu víc pít nebudu. Honzo, ty jsi normálně salát. No a co jako? Tady je Dáme kybo. něco za to, co když to vypiju, co za to dostanu? Dívejte, napište do komentáře, pokud tohle Ivča vypije, tady tohle, co by si zasloužila? Co by si zasloužila jako za odměnu? Podle mě budu rád, když to jednou polknu, jo? Nejlajkovanější komentář, co tam bude pro Ivču, a samozřejmě bude dát se splnit, tak to uděláme. Začni. Ty seš hovado. Oh. Ej, seš v půlce, jo? Ani ne možná. Že to dopiju. Ej, ty jsi normálně zvíře. Jak tohle můžeš dát? Je to hnusný? Hodně hnusný. Držím. Já jsem úplně posraný. Hej, ty jsi zvíře. Oh, ty jsi dopila? No. Ej, tak to je úlet. Fuj, ale ty já jsem nic hnusnějšího. asi Dobrý, já to nikdy nepiju. Nejel. Co je? Dělej, zkus to. Nebudu to pít. V challenge bylo, že to vypiješ. Dobré, ne, ochutnám to. Ale podle mě to nevypiju. Já to víš co, já to možná si crknu, ať vím, co polikám, a pak to budu valit. Upozornění. Další část videa je jenom pro silné povahy, protože obsahuje zvracení. Pokud se na tohle nechcete koukat, přeskočte na tento čas. Jak jsem... Honzo, co děláš? Jak jsi to mohla vypít? Tak hrozný. Oh! Oh! Tohle byl fakt humus. Ježiši, ani se nenapil. Ivčo, já jsem to spolkl a úplně jsem cítil ty rajčata. Dělej, Ty kusy dej rajčat. to, pojď, A to hecni pivo. Hecni to, Já se zbliju. hecni se. Já se fakt zbliju, Hecni ale... to, no tak se zbliješ, vole, hecni to. Prostě budu pít fakt, zkusit dát úplně velký loky, jo? Přestaň se mi smát. Já jsem se poblil. Honzo, tohle jako nemůžeš dávat do videa, jako. Oh. Tak jak vidíte, Honzik to nezvládl, já jsem výherce. Napište mi tam do těch komentářů něco dobrýho, co pro mě musí splnit, protože jako bylo to opravdu, to bylo jako hnusný, ale nebylo to zas tak hnusný, že by se to nedalo vypít, jako jo. Ale, Reálně? Ale Honza je salát prostě. Ty jsi absolutní zvíře. Tohle vypít, tohle já ti garantuju, že tohle by vypilo tak ani ne procento lidí. To se nedalo. Každopádně Ivča, fuj, to smrdí, tyvo, já to nemůžu cítit, tyvo, já se zebliju. Každopádně Ivča to vypila, tím pádem, jak říkala, hoďte nějaký komentář, co musím pro ní splnit. Ten nejlajkovanější vyberem a když to bude dobrý, tak o tom můžeme natočit i video, takže tak. Jdeme na další věc. Jdem na to. Už nic nebude být horší jak to. No, to nevím teda. Takže další challenge je, že sníme 6 tucek za 1 minutu. No, musíme je sníst za 1 minutu.
Honza říká, že to je strašně hard, já si myslím, že to bude strašně easy, takže... Já i včera mi tady tvrdí, jak je to easy, jak to sní. A Tak jo, já nepotřebuji zapíjet, já to nesmím jako pokousat. Ne, můžeš, ale nesmíš to zapíjet, což jako pití tady stejně To mě nemáme. vůbec nevadí. Já vím, já s tím budu asi mít větší problém, ale podle mě ty jsi úplně zmatená a nevíš, o čem mluvíš, takže 3, 2, 1, teď. Já když jsi tam dal míň. A mě pak bolí ty pusa. Říkám, že to je nereálný. Všechny jsem si je narval do pusy, ale nespolkl jsem ani jednu, jo? Já taky ne. Takže to máme další challenge, ani jeden to nedal. Já jsem si to narval jen do pusy, nic víc. Takže Budeš vysávat. nereálný. Vrhneme se na další. Let's go! Máme tady další challenge a tou je Choppy Bunny, neboli marshmallowny a my se na to společně vrhneme. A co to, Nebudem o čem to je? Pravidla jsou takový, že si dáš do pusy jeden marshmallow a řekneš Choppy Bunny. Chubby bunny. Choppy Bunny řekneš, jo? A říkáš to do té doby, dokud prostě to můžeš, dokud ti to nevypadne z pusy nebo něco, chápeš? Easy. A jo, a nesmíš je kousat, jo? Jsem zapomněl říct. Proč ne? Nesmíš je kousat, jo? Musíš si je prostě dát do pusy a říct Jak ty Choppy to Bunny. poznáš? No tak uvidíme, jestli děláš. Ne, asi nejsem retard. OK, my jsme ready. Choppy Bunny. Chubby bunny. Choppy Bunny. Bunny. Co říkáš? Řekni Choppy Bunny. Řekni to, co děláš, že máš druhej teprv. Dobrý, no. Choppy Bunny. Ty jsi tady. Proč si to nedáš do strany prostě? Ty jsi jak, hej, podívej se do té kamery, jak si to dobrý. Dobrý, to bychom měli, jo. Čtvrtý. Choppy Bunny. Úplně easy. To by jak to jako vypadlo. Já to nebudu komentovat. Ty jsi dala 3, ty jsi nedal ani 4. Nic, i čas skončil na 3, 5. Choppy Bunny. Mě to klouzalo ven z ty pusy. Choppy Bunny. Počítáš to? Let's go! Hej, jak No se- nic, i včera měkota, my se vrhneme na další challenge. Let's go! Zuzka, proč mi to nešlo? To byla jako lopata. Takže dále na pořadí tady máme, že si vezmeme sůl a led a budeme to takhle držet v ruce, dokud ti nezhoří a neupadne ruka. Ne, co jsem to sledoval, tak tohle si myslím, že jsem taky nikdy nezkoušel. A mělo by to udělat to, že prostě vás nějak začne extrémně pálet ruka, jo? Což samozřejmě, když vezmete led a stisknete ho, tak ono pálí už i tak ten led, jo? Protože ta změna teploty je to. Nevím, jestli ta sůl tomu něco ještě dělá, ale to teď zjistíme. Tak, sůl bychom měli, no teď tam dej ten led a zdrž to. Zatím jako nic, jako bolí mě ten led, jako. Ale ta sůl nic nedělá, ne? To počkej už. To pálí! To štípe jak Tak to jsem nečekal. pustouš. Jo, to fakt. Čumek, tam držím, víš jak to bolí. Ej, ty jsi blázen. Tak to jsem nečekal. Dívej, jak ti to ono se ti to zaškvaří do ruky, ne? Podívej, co mi to udělalo na ruce. No jako, tak tohle jsem nečekal, tohle mě teda překvapilo. Ty jako Bože, nečekal, jak to- jako myslel jsem, že to je výmysl, že to prostě tě bude pálit ten led, jenom ta změna teploty, ale to pak po chvilce úplně začalo Tak vem štípat, si, že? protože- Tyjo, takže další challenge za náma. No to jo, Čumek, to prasklo A- vevnitř. Tohle doma nedělejte. Ne, právě doma to zkuste. Fakt je to dobrý, jako dívej na to, jak je to úplně rozkřupaný ten led. Dívejte, jak ten led je úplně rozkřupaný. Ale že extrémně. To je tam, kde jsem měl tu sůl. No máme za sebou další challenge a to bych řekl, že Bylo nejtěžší zatím? No nejhorší, tak. jako, no nejvíc mě to překvapilo minimálně. No mě překvapilo i to tuc. No,
To je pravda, no to je. Chubby Vlastně Ivču překvapilo všechno, mě překvapilo tohle, protože tady to jsem fakt nečekal. Myslel jsem, že to je vymysl, ale vymysl to není. Fakt bolí. Jestli chcete, zkuste to doma, ale fakt to štípe jak čert. My jdeme dál, ne? No a jsme úplně u poslední výzvy a to je Ice Bucket. Dohodli jsme se, že tím, že Ivča mě porazila v tom vypití toho koktejlu, což nechápu, že vypila, tak polije jenom ona mě. Je extrémní zima venku, úplně se Strašná klepu, zima. fouká jako. Sluníčko sice svítí, ale fakt fouká. Máme tady kýbl, do kterého jsem předtím blil. Tak je tam voda teď už, ledová. No nic, my se na to vrhneme. Ještě jsem vám chtěl říct, hoďte nám obou dvou follow na Instagram dole v popisku, za to, že Ivanka to tady se mnou vydržela ty challenge, teď si to užije, protože mě polije. A hoďte ho tam i mě, protože se budou dít bomby, to stačí. A tohle je úplně last one Už nebyla, challenge. pojď. A jdem na to, bacha, ať mi nepoliješ mikrofon. Ale rychle. Ty, pičle. Ty, let's go! Ty si chceš úplně teplej. Protože jsem tu vole horkokrevný jedinec, který se teď vyhrál. Dobrý, nedělej. Tím končíme dnešní výzvy. Díky, že jste to sledovali. My se s vámi loučíme. A pro další videa zanech odběr, dej tady odběr a napiš nějaký ten komentář. Čau.